noze a vykročíme. Jestliže nás pes začne tahat, zareagujeme mírným škubnutím vodítka do protisměru jeho pohybu. Společně s tímto pohybem vyslovíme povel k noze. Poté vodítko opět povolíme. V žádném případě psa netaháme, ani se nenecháme vláčet. Důležité je zřetelně psovi ukázat, co dělá špatně a kdy se chová správně. Mějme na paměti, že naším cílem je chůze s prověšeným vodítkem. Jestliže nás pes táhne dopředu, zastavíme se, opět vyslovíme povel k noze a trpělivě pokračujeme. Nesmíme také zapomínat po zásluze psa odměnit. Ze začátku samozřejmě častěji, dokud pes nepochopí, co od něj požadujeme. Jestliže už pejsek zvládá rovnoměrnou chůzi u nohy, můžeme začít měnit směry, změnit tempo chůze nebo se občas zastavit. Jakmile pejsek pochopí, že nás má následovat, máme vyhráno. Rychlým střídáním směrů můžeme z výcviku udělat zábavu i pro nás. Pejsek se tak vůči nám stává vnímavým a pozorným společníkem, více nám důvěřuje a co je hlavní, upevňujeme si tak naši roli vůdce smečky. Povel zůstaň. Povel zůstaň souběžně cvičíme s povelem lehni, sedni nebo vstaň. Nejlepší je, když si vybereme povel lehni. V této pozici je pes nejstabilnější, nejhůř se mu zvedá k jakýmkoliv jiným aktivitám. Při ostatních dvou povelech je problém už toho pejska tak udržet na místě, obzvlášť ve cviku vstaň. Když cvičíme povel zůstaň, dáme psovi jasně lehni. Pes zatím nemusí ani umět přesně tento povel, to znamená, pomůžeme mu lehnout a po lehnutí jasně vyslovíme povel zůstaň. Nikam od pejska ze začátku neodcházíme, zůstaneme u něho buď třepět, nebo se můžeme postavit, ale nemluvíme na psa, necháme ho v klidu ležet. Pokud nám pejsek změní polohu nebo chce někam odejít, v klidu, bez zvyšování hlasu si ho přidržíme, dáme mu zase povel lehni a zopakujeme zůstaň. Takhle dlouho to provádíme, dokud pes nám opravdu v klidu sám neleží. Necháme ho ležet klidně 5-10 minut. Ze začátku raději kratší dobu a potom dobu prodlužujeme. Až nám pejsek vydrží ležet dostatečně dlouhou dobu, můžeme se pokusit od něho pomaličku vzdalovat. Ale musíme být připraveni na to, že pejsek se pokusí nás následovat, anebo naopak zkusí někam jinam jít. To znamená, musíme být připraveni okamžitě, když to potřebujeme, ho zachytit, zase v klidu mu říct lehni, zůstaň a vrátit se na to místo, kam jsme odešli. Povel zůstaň, nebo spíš cvik zůstaň, je cvik, který vám zabere nejvíc času. Je to cvik, který nenaučíte hned. Pejsek si musí postupně zvykat, aby zůstal někde sám a nebál se, věděl, že se k němu vrátíte. Takže nechtějte, aby hned po prvním výcviku věděl přesně, že má zůstat ležet a nikde se nehnout. Jestliže pes už cvik zvládá a my ho zakončujeme tím, že se vracíme ke psu, vždy psa pochválíme, že zůstal, pohrajeme si s ním, dáme mu odměnu. Tím cvik vlastně končí.
Tento cvik může končit i tím způsobem, že psa zavoláme, ale tohle bych se psem neprováděla do té doby, pokud nemá perfektně zakotveno zůstaň. Jak mu do toho zamontujeme ke mně, může se nám stávat, že potom pes začne se zvedat a přicházet za náma. Takže opravdu nikdy neleňte a zajděte si k němu, pochvalte ho, jak krásně ležel a zůstal tam, kde měl být. Povel zůstaň patří k základním dovednostem každého pejska. Dovoluje nám se od psa bezpečně vzdálit nebo zabránit jeho nežádoucímu pohybu. Nejčastěji povel zůstaň cvičíme společně s povelem lehni. Důvodem je, že pozice v lehu je pro psa nejpohodlnější a nejstabilnější. Samotný výcvik probíhá takto. Psa máme u levé nohy a vodítko držíme v levé ruce. Nejprve vyslovíme povel lehni. Počkáme, až si pes lehne a vyslovíme povel zůstaň. Lehni. Zůstaň. Pomoci si můžeme i gestem, kdy zvedneme pravou ruku dlaní dolů a dáváme pozor, aby na ní pes viděl. Zpočátku od pejska nikam neodcházíme. Ovšem nemluvíme na něj, ani se ho nedotýkáme. V případě, že se pes začne zvedat, přistoupíme k němu a společně s povely lehni a zůstaň ho vrátíme zpět do původní pozice. Jakmile pejsek vydrží 5 až 10 minut spokojeně ležet, můžeme vzdálenost mezi námi prodlužovat, ale při každé snaze psa vstát se k němu trpělivě vrátíme a opravíme ho. Nezapomínejme také, že výcvik tohoto povelu je časově náročnější a může trvat i několik desítek minut. Proto si na něj vyhraďme dostatek času. Pro ukončení povelu dojdeme zpátky k pejskovi, pochválíme ho a pohrajeme si s ním. Je totiž nadmíru důležité, aby nám pes důvěřoval a byl přesvědčen o tom, že se k němu vždy vrátíme zpět. Výchova a výcvik se jednoznačně odvíjí od psova chování. Některé druhy chování jsou samozřejmě geneticky ovlivněné, ale většinu vlastností a projevů psa zásadně ovlivňují vnější podmínky v prvních týdnech života. Pojďme se projít jednotlivými obdobími vývoje psa z hlediska jeho výcviku. Po narození v prvních 2 týdnech života je štěně plně odkázáno na matku. Nevidí, neslyší, jediným jeho úkolem je sání mléka. Ovšem již v tomto období naše velmi opatrné hlazení, natáčení a pokládání na místa s různými povrchy přispívá k pozdější aktivitě a vyrovnanosti. Pomalým rozvíjením smyslů ve 3. týdnu života začíná fáze vtiskávání. Štěně, které prožije toto období ve společnosti sourozenců a v bezpečí u matky, získává zkušenosti komunikace a hodnostního pořádku ve psí smečce. Ostré zoubky pomáhají určit míru kousnutí a v bojových hrách se střídají role nadřízené i podřízené. Milující, ale autoritativní fena sjednává pořádek jasnými signály. Například vrčením, ceněním zubů či upřenými pohledy.
Jestliže feně bráníme zkrotit dominantního potomka, způsobíme tak pozdějšímu majiteli mnohé potíže. Naše výchovná role spočívá jen v jemném hlazení. Štěňatům poskytujeme vhodné objekty výzkumu, zvykáme je na lidskou řeč a přítomnost lidí. V první fázi se štěňata naučila být psy. V dalším období, takzvané socializační fázi, je důležité vytváření vztahů mezi psem a člověkem. V 7. týdnu přichází čas, kdy autorita feny přechází v autoritu nového majitele. Ten se štěnětem cvičí a usměrňuje jej téměř výhradně ve hře. Od začátku se snažíme nenásilně prosadit základní domácí návyky a pravidla. Pes si zvyká na obojek a na soužití s dalšími členy rodiny. Hry, krmení a odměny využíváme k návyku na přivolání, udržení štěněte v klidu a k základům povelu sedni. Štěně přijímá potravu ze své misky, ale majitel má mít kdykoliv možnost krmení odebrat. K nápravě a zamezení nežádoucích činností štěněte používáme hlavně intonace hlasu, povelu fuj, ale zásadně štěně netrestáme fyzicky. Mezi 8. a 10. týdnem pejskovu zvědavost střídá období strachu. Po 12. týdnu je štěně plně součástí rodinného prostředí, dospívá a ve hrách začíná zkoušet své hodnostní postavení. Ovšem v této době ještě nemůžeme štěně nutit do výcviku, výchova tedy naplno probíhá hrou. Jsme to však my, kdo volí námět i délku hry a tím si upevňujeme naše vedoucí postavení ve smečce. Protože již v této chvíli by mělo být štěně očkováno, můžeme jej při procházkách a seznamování s okolím přivést mezi ostatní psy. Ve 4. měsíci už pejsek ochotně přibíhá na zavolání, s radostí poslouchá a spolupracuje. Využíváme jeho nadšení k učení a prvním výcvikům. Štěně samozřejmě patří celé rodině, ale v této fázi se začíná upínat k člověku s nejvyšší autoritou. Sklon k hledání autority je třeba využít, aby pes později nepřevzal vedení smečky na sebe. Toto období je známé také jako fáze útěku, kdy pejsek projevuje sklon k toulání. Proto na něj dáváme zvýšený pozor a na procházkách ve známém prostředí jej bereme na vodítko. Naproti tomu v prostředí neznámém, kde na nás pes musí více spoléhat, jej můžeme vypustit i na volno. Někdy kolem 6. měsíce začíná období puberty a hormonální změny přináší podobné problémy jako u lidí. Přichází změny nálad, pes se leká známých věcí či odmítá provádět již naučené povely. My však s výcvikem pokračujeme dále a protože jsme si vědomi jeho vrtochů, bereme je s nadhledem a psa zbytečně netrestáme, ale ani neutěšujeme. Během několika týdnů toto období přechází a my máme před sebou mladého psa, který do 2 let plně dospívá. Psi se vyvíjeli z vlčích předků až do dnešních velmi rozmanitých plemen více než 10 000 let. Celou tu dobu žijí a pracují s člověkem, proto se přirozené chování vlka během domestikace podstatně změnilo. Chování psa vůči členům domácnosti je tak velmi podobné chování dítěte ke členům rodiny, stejně jako vztah feny a štěněte je velmi podobný vztahu matky a dítěte. Přesto instinkty a charakteristické rysy chování zděděné po předcích jsou u dnešního psa stále velmi silné a jejich pochopení je pro výchovu a výcvik zcela zásadní. Základní sociální strukturou u vlků je smečka. A toto uspořádání přetrvává u domácích psů dodnes. Podívejme se nyní, jak takové soužití v lidské smečce vypadá z pohledu našeho pejska.
Aby smečka vůbec mohla fungovat, musí se řídit přísnými pravidly založenými na hodnostním žebříčku. Všichni psi jsou si přesně vědomi své role ve smečce, komunikují spolu pomocí jasných signálů a postojů a navzájem si ujasňují svá postavení. Na nejvyšším místě v hierarchii stojí dominantní alfa jedinec, vůdce smečky. Má největší autoritu, nejvíce privilegií, ale také nejvyšší zodpovědnost. Ostatní psi svému vůdci projevují podřízenost, respekt a přijímají své méně významné role. I když je v povaze každého psa prvek soutěživosti o vůdčí úlohu, na udržení pořádku ve smečce stačí jejich vůdci pouhý pronikavý pohled. Pojme-li pes na základě našeho jednání přesvědčení o své dominantní roli, automaticky na sebe přebírá povinnosti vůdce smečky. Zodpovědně stojí v jejím čele, její členy chrání a udržuje pohromadě a úzkostlivě brání společné teritorium. Proto ta snaha vést, táhnout na vodítku, proto to neustálé nervózní pobíhání kolem rodiny na procházce, štěkání a projevy agrese na jiné psy a kolem jdoucí. Potenciální nebezpečí, před kterým nás musí chránit, číhá na každém kroku. Avšak jestliže v nás pes cítí oporu a důvěru, s úlevou nám tyto starosti přenechá, začne si více užívat svých psích radostí a bude daleko klidnější a poslušnější. Jak ale psa přesvědčíme o našem dominantním postavení? Respekt si rozhodně nebudujeme fyzickým násilím. Vůdce smečky toto vůbec nemá zapotřebí. Spolehlivého výsledku dosáhneme docela pohodlně. Jednoduše, ale důsledně si užíváme práv a výsad jedince vyššího postavení. Tak například potrava je pro psa jako lovce na prvním místě. Člen smečky s vyšším postavením má u jídla vždy přednost a náleží mu větší kost. Proto tedy jíme pokaždé dříve než pes a náš přísný, pronikavý pohled jej donutí odvrátit oči a trpělivě čekat na svůj příděl. Dříve než od nás žrádlo dostane, v klidu před ním sníme nějaké své sousto. Jak už jsme se zmínili dříve, právem a povinností vůdce je svou smečku vést. Proto do schodů a do dveří zásadně vcházíme jako první. Jestliže se pes snaží v takové situaci dostat před nás, s klidným, ale důrazným nesmíš mu přibouchneme dveře před čumákem. Pes nás také s oblibou zkouší a natáhne se k odpočinku přesně v místě, kterým často procházíme. V takovém případě, i když se mu očividně nechce, je to rozhodně on, kdo musí uhnout z cesty. Stejně tak si důsledně bráníme právo na naši postel či židli. V tomto případě pravidlo nikdy platí dvojnásob. Nechceme přece zvyšovat sebevědomí psa tím, že on si lehne kam chce, ale na jeho místě nikdo nespí. Jednoduše jsme to my, kdo určuje pravidla a meze chování v lidské smečce. Důsledné, ale vlídné dodržování práv a povinností každého jedince pomůže našemu pejskovi najít klid a jistotu jeho pozice ve smečce. Jasné rozdělení rolí a jejich pochopení tvoří základ následujícího výcviku. Hra není pro psa jen vyplněním volného času. Od malička je to hlavní činnost, která jej formuje. Ve hře společně s ostatními štěňaty se nejprve učí psí řeči a posléze při našich společných hrách nalézá svou roli v lidské smečce. V
V této situaci bychom měli po Feně převzít vůdčí roli a rozhodovat, jak dlouho a kdy se věnujeme oblíbeným činnostem, jako je přinášení, honění a stopování. Zvláště důležité je to u silových her. Přestože jsme silnější než pes, necháváme jej při přetahování často vyhrávat. Mějme však na paměti, že pes si tím posiluje svou pozici v rodině a hru tedy ukončíme dřív, než dojde k příliš divokému a agresivnímu chování našeho pejska. Klasický aport, stejně jako ostatní hry, ale jednotvárným opakováním začnou nudit. Více obměn a časté střídání jednotlivých činností podnítí psa k větší aktivitě. Nemusíme mít pocit, že si s pejskem musíme hrát několik hodin denně. Pro lepší snášení našeho odloučení po dobu práce docela dobře poslouží 10 minut společné hry. Aby se pejsek doma nenudil, poskytneme mu přiměřené množství hraček. K podnícení jeho představivosti a vynalézavosti jsou nejlepší hračky ukrývající pamlsek či granule. Malé kousky potravy také dobře poslouží při stopování a hledání předmětů a přirozené překážky dobře využijeme například pro výcvik povelu lehni. Pes náležitě ocení jakoukoliv pozornost a výzvu ke hře z naší strany. My tyto chvíle zase využijeme k přípravě na výcvik určitého povelu nebo k jeho upevnění. Nejlépe se oba budeme cítit a nejlepších výsledků docílíme, jestliže samotný výcvik budeme provádět formou hry.